Bavíme se tady o tom, jak by stát měl pomoci podnikatelům, ale obráceně, jak mohou také podnikatelé pomoci státu? Jestli mohu se svou troškou zkušeností. Já díky okolnostem jsem během své kariéry profesní absolvoval jak službu pro stát poměrně dlouhou, pak jsem fungoval v nadnárodní zahraniční korporaci velké a posléze v podnikatelské sféře, takže si troufám tvrdit, že mohu nějaký názor jaksi kompaktní a fundovaný vyslovit. Myslím si, že to, co již tady padlo, myslím, že Standa to říkal, že vlastně je možné pohlížet na ten rezort nebo na tu instituci jakoby na firmu nebo na podnikatelský subjekt, pochopitelně za určitých pravidel, ale jedině tímto způsobem se dosáhne ta efektivita, ekonomičnost toho provozu a výkonnost. Pochopitelně nehovořím teď o tom, že by tam měly být naplňovány nějaké postranní úmysly, protože když budu znát dobře svůj biznis, je tam riziko, že tam vnesu svoje přání a svoje subjektivní cíle do toho, ano, ale na to by měly být ti kontrolní mechanismy, aby se takto nedělo. Ale myslím si, že tak, jak stát doposud vždy fungoval a funguje, tak ten stát nehorázným způsobem plýtvá ve všech rezortech. A co je horší, že on nemotivuje svoje zaměstnance, státní úředníky k tomu, aby tomuto bránili. Nejmarkantnější jsou vždycky koncem roku, kdy se zjistí, že v kasách těch rezortů zbylo tolik a tolik milionů a je potřeba je okamžitě utratit, protože když je neutratíme, tak nám příští rok o to odeberou a budeme na tom špatně. Takže se dělají absolutně nesmyslné kontraproduktivní nákupy všeho možného, jenom aby se ty peníze utratily, což je špatný a svědčí to o špatném hospodaření, o špatném plánování. A to je to, co si ten soukromý subjekt nikdy nemůže dovolit. Takovéto hospodaření. A proto, jestliže se bavíme o tom, jak by podnikatelé mohli pomoci státu, tak moje vize, moje přání, možná je to skutečně jako snová záležitost, je, aby stát využíval do svých managementů skutečně lidi nebo zkušenosti lidí, kteří si prošli podnikatelským životem, kteří mají zkušenosti z toho biznesu a jsou schopni je přenést do toho státního fungování. Nevždy to je jednoduchý, zažil jsem to a můžu vám říct, že byla to určitá náročná práce nejprve těm určitým manažerům v tom daném rezortu vysvětlit, jak by se na něj mohli jako na firmu dívat. Ale ono to šlo, protože ten stát vykonává službu. Ta služba je nějak reprezentovaná. To je ten produkt, vlastně, který ten podnikatel vyrábí. Ten stát v tomto případě vyrábí službu. Ta služba je popsatelná a když si k ní přiřadí procesy, tak ty procesy mi vygenerují pochopitelně zdroje, které k tomu potřebuji, aby to fungovalo. A pak už mám ty misky vah, jestli to dělám jaksi ve správné ekonomické bilanci a dynamice, abych si pochopitelně i vytvářel jakési rezervy a zdroje na to, aby se ten rezort mohl dál jaksi rozvíjet. A toto, když jsem jim vysvětlil, nebo když jsme měli takové brainstormy, tak oni to začali chápat a zhruba za měsíc, když jsme se potkali, a tak přišli a říkali, podívali jsme se na to tím pohledem, který jsme si tady říkali, no ale tady za ten kraj já víc jak za rok, jak 20 milionů neušetřím. Já říkám, ježiš, to je úžasný, vynásobte si to krát 13 nebo 14, kolik je krajů a máme tady 250 milionů. A ten rezort žalostně hledal každý milion. Jo, takže tím jenom chci říct, jak podnikatelé mohou přispět vlastně ke zlepšení fungování státu. Jak to vidí bankovní sektor? Já bych spíš za sebe, já bych tam viděl ještě jednu věc, jako morální úroveň těch lidí. Protože jsou třeba i lidé, kteří jsou vlastenci a snaží se to nějak dokázat. Možná jsme to tady, to ještě nezaznělo, to jsou třeba lidé, kteří jsou v aktivních zálohách armády České republiky, možná to taky na samostatné téma, na diskuzi. Ale je to o tom, že si myslím, že tady, pokud to zaznělo, jednak ty podnikatelé, ty lidé, kteří to doopravdy myslí, jako v pořádku, tak to by byla výhra pro tu republiku. A co se týká za ten bankovní sektor, oni, když to vezmete, všichni lidé, kteří třeba dokázali v tomhle tom tady, kolik
otázka do pléna, kolik třeba bylo lidí, kteří učí na vysokých školách, kolik se jich dostalo třeba do nějaké politiky a mohlo třeba ty názory prosadit. Možná, že ty lidé to ani nechtějí, ale otázka je, kdyby se to třeba i podařilo, aby ty špičky, kteří jsou a kteří nemělo by to být jenom teoretici, mělo by to být i prakticky, ale proč tyto lidé třeba nejsou v těch odborných orgánech, kteří můžou radit i ten politikům? Odborných komisích. Odborných komisích. Jo, to je. Stáňovi. Odborné komise je poradenský orgán, který by měl těm politikům ukazovat, jak se vůbec to podnikání vyvíjí. A já si myslím, že tenhle ten stát je velký problém, hlavně pohled na to, že tady prakticky ekonomika se zbrušťuje s takzvaným přerozdělováním. Tím, že ty peníze, které se teda vytvoří a měly by někam jít, tak se kontrolují a kontrolují se několika složkama. A než projdou přes několik těch kontrol, tak k tomu cíli se dostanou už hodně, hodně hubené. Abych k tomu měl dvě poznámky takové. Víte, že letos na jaře proběhly povodně v Čechách. Naše obec byla zasažená poměrně hodně. Popravili jsme se s tím docela statečně. Uchránili jsme majetek náš i sousední obce, ne samozřejmě všechen. A já musím poděkovat a hrozně si cením pomoci, kterou poskytnul Středočeský kraj, protože ji poskytnul rychle. Protože to bylo, my jsme skutečně měli komunikace, které nebyly sjízdné, neměli jsme přístup ke školce, kterou jsme nově budovali, k obecnímu úřadu, k rodinným domům. A kraj po nás chtěl jedno, aby jsme dodali faktury, které byly prvotní nezbytné náklady na to, aby jsme obnovili infrastrukturu. My jsme to byli schopni udělat během, já nevím, 14 dnů a během potom asi měsíce nám přišly zpátky peníze, které nám tu díru v rozpočtu zaplácí. To bylo úžasné. Pak přišlo druhý kolo a to bylo samozřejmě ty cesty, které byly sjízdné, ale byly poškozené, tak jsme požádali o dotace. Ministerstvo dopravy vypsalo dotační titul, tak jsme odpověděli, kontaktovali jsme stavební firmy, vytvořili jsme rozpočty, prostě zpracovali jsme, kolik nás to bude stát a poslali jsme to. My do dneška nevíme, jestli jsme v té dotaci nějakým způsobem uspěli nebo neuspěli, ale my už máme zimu na krku. A v podmínkách těch dotačních titulů bylo, že se to do 15. prosince všechno udělá. Takže já bych reagoval tady na příspěvek, že mnohdy ke konci roku zbydou peníze. Trošku se děsím toho, že naše obec dostane dotaci. Hrozně rád bych si ji přál, ale hrozně nerád bych nechal stavět komunikaci v zimě. Protože neovlivníme počasí, ať už je to déšť, sníh nebo mráz. Prostě. Je to, myslím si, že ministerstvo mělo pracovat podstatně rychleji s vědomím toho, že se jedná o takovouhle infrastrukturu a ty práce se musí dělat v období, který je na to příznivý. Ohromně mě zaujalo to, že jste dokázali ušetřit 22 milionů, náš roční rozpočet je 4,5 milionu a musíme s tím vystačit, včetně investic na ten rok, chod, celý obce, prostě všechno, tak jak jsem tady předtím popisoval trošku a stejně tak mě zaujalo bankovnictví, protože jsem si uvědomil, že s koncem minulý politický vlády jsme museli zřídit nový bankovní účet. U České národní banky musím říct, že nám to přišlo úplně mimo realitu, museli ho zřídit naprosto všechny obce. Takže my, aby jsme mohli normálně fungovat, tak samozřejmě máme účet, běžný účet u své banky, máme tam samozřejmě i spořící účet, ale máme u úplně jiný banky v podstatně větší vzdálenosti od našeho sídla nebo od naší obce, tak musíme mít ještě jeden účet, který prakticky nevyužíváme. Já bych trošku využil toho, že tady máme odborníka na bankovnictví, aby mi to vysvětlil, protože jsem to nechápal ani já, ani místo starostka, ani nikdo ze zastupitelstva. Tak víte, ono to je, byste se měl asi zeptat těch, kteří to prosadili, že? To je vždycky, co je k tomu vedlo. Jako z mého pohledu, na to, když to vidím, tak asi jedna věc. Pokud někdo chce zajistit nějakou kontrolu, tak možná zvolil tu variantu jednoho účtu, tak aby to bylo kontrolovatelné, dohledatelné. Otázka je, proč právě Česká národní banka. Nevím, třeba máte ve vesnici máte pobočku, že jo? Tak jako. Vy asi víte, kde Česká národní banka je a že pobočku tak, nemá. Tak ano. Jo. Takže to je asi špatné řešení. Otázka druhá je také poplatková politika, která s tím je spojená.
To znamená, kolik vás to třeba stojí, jestli přímo ta banka, nevím, koho máte, to je nepodstatné, jak vás to zatěžuje, ale určitě si dokážu představit, že potřebujete peníze v hotovosti a ta představa, že byste jeli třeba do Prahy, nebo do Hradce, nebo do Brna, abyste si mohli vyzvednout hotovost, to by asi nebylo to pravé hodové. No, vy víte určitě, jak dobře se k České národní bance jezdí a zvlášť si nedovedu představit, že tam povezu 100 000 nebo si budu vyzvedávat hotovost do naší pokladny. To je jedna věc. A druhá věc, mně to připadá, jako když obcím se ubírají peníze. My bojujeme s každou korunou. Jak jsem říkal, na opravy komunikací, dopravní obslužnost, infrastruktura, všechno. A my jsme nuceni zřídit tady účet. Stojí nás to čas, stojí nás to peníze a úplně zbytečně. Máte k tomu elektronické bankovnictví, abyste to ovládali? Máme. Ano, museli jsme si ho zařídit a nebylo to až tak úplně jednoduché. Jo, ale všechno tohle to my už jsme měli zajištěné. My už jsme fungovali a fungujeme s elektronickým bankovnictvím hodně dlouho. Jo, prostě najednou přišel rozkaz ze zhora a pokud chcete někdy přijmout dotaci, musíte mít účet u České národní banky. Takže my, když přijmeme někdy dotaci, tak nás to stojí už teď dost peněz, neustále nás to stojí nějaký peníze a hlavně čas. A ten jsou taky peníze. No a trošku jste odpověděl na tu logiku, že to jsou státní peníze, státní dotace. Tak. Ale proč my vlastně se státem bychom neměli soupeřit? My bychom měli být velmi dobrý kamarádi, protože obce mají mají přenesenou státní působnost, některé rozhodnutí nebo úřady vlastně suplujou státní moc, nebo je to prostě součástí obcí, my bychom měli být partneři a kamarádit spolu a neměli bychom si vyhazovat jeden druhýmu peníze z kapsy. Naprosto zbytečně. Ideální situace, bylo řečeno, k volbám, může se to změnit? Myslím, že i v podnikání by to mělo být podobně. Podnikatel by neměl soupeřit se státem, i když to tak bohužel v mnoha případech je. A také obráceně, stát by neměl soupeřit s podnikatelem. Stáňo, co byste vzkázala všem podnikatelům? Všem podnikatelům, aby vydrželi a až půjdou k volbám, tak aby šli k těm volbám takovým způsobem, aby si o těch lidech zjistili, aby věděli, koho volí, protože je velice důležitý i volit nový tváře, lidi, kteří tam ještě nebyli v té politice, protože ty lidi chtějí něco prosadit. Ne každý tam jde z vypočítavosti a s jinými svými zájmy osobními. Jdou tam určitě i lidé, kteří chtějí pomoci, ať už ve svýmu oboru, ať už v podnikání, anebo ve zdravotnictví. A to by si myslím, že každý, kdo bude k těm volbám, měl velice promyslet, koho tam hodí. Děkuji i vám, že jste navštívili náš pořad i Hyde Park, ve kterém jsme si dnes povídali na téma podnikání. Našimi hosty byly Stanislava Tumová, předsedkyně krajské organizace Strany práv občanů Zemanovci Středočeský kraj. Děkuji za pozvání. První místopředseda SPOZ Středočeského kraje, inženýr Václav Jahodář. Děkuji za pozvání. Inženýr Ladislav Košťák, bankovní úředník. Taky děkuji za pozvání. A starosta obce Pohoří, pan Miroslav Králík. Děkuji za pozornost. Na shledanou. Vážení diváci, děkujeme za pozornost i vám. Bližší informace a prostor pro vaše dotazy a připomínky najdete na stránkách www.ihydepark.cz. Hezký den.